Historie sportovního klubu SK Hraničář Petrovice se začala psát v roce 1966. Své zázemí našli sportovci v centru obce. Tam postupně vybudovali travnaté hřiště, o které se už 28 let stará správce hřiště Josef Holas. Nechybí ani kabiny s klubovnou, stánek s občerstvením a v posledních letech také dětský koutek pro maminky s dětmi. Největší fotbalové úspěchy přiblížil předseda klubu a zároveň asistent trenéra A týmu a trenér mládeže Rudolf Glaser. Tak těch úspěchů moc nemáme, ale i tak stáli za to. V té hlubší historii toho moc nebylo. V té novodobější byl postup do okresního přeboru a potom vlastně i do krajské soutěže do první B třídy. 4 roky je součástí sportovního klubu oddíl Juda Petrovice, který má v současné době 12 dětí ve věku od 6 do 14 let. Za úspěšným působením v mnoha okresních soutěžích stojí trenér Radek Mlenský, který se Petrovickým věnuje 4 roky. Judisté se scházejí jednou týdně v prostorách tělocvičny místní základní školy. A mě zajímá, proč se děti rozhodly právě pro tento sport. Protože kdyby mě chtěl nějaký člověk třeba uníst, tak abych ho mohl spacifikovat. Abych se uměla bránit a baví mě takovýhle bojové sporty a dělám, můj táta už ho dělá od malečka. Kromě A týmu se sportovní klub Hraničář Petrovice může pochlubit také starší přípravkou a mini přípravkou, která je určena dětem od 3 do 5 let. My jsme starší přípravku zastihli během satelitního turnaje, ve kterém své síly prověří vždy 4 až 5 manšaftů z okolních obcí. Trenéra jsme se rovnou zeptali, jak se práce s mládeží vyplácí a jestli se daří odchovat budoucí hráče klubu. Tak z výchovou dětí do dospělosti ještě zkušenosti nemáme. Zatím ty děti, které jsme vedli, tak jsou teď v dorosteneckém věku. Bohužel pár jich skončilo, takže jsou tam asi 2-3 děti, které hrajou v okolních vesnicích a snad to dotáhnou do té dospělosti a zase se vrátí zpátky sem do Petrovice. Nutno dodat, že řada hráčů A týmu prošla klubovou mládeží přes žáky a dorost tohoto klubu. Jedná se například o Petra Krále, Michala Mareše nebo Vojtu Machka. Velké poděkování patří také bývalému sekretáři klubu Josefu Čihákovi, který v nejtěžších chvílích udržel klub nad vodou. Nebýt jeho, kdo ví, jestli by klub přežil. Byl to právě on, kdo vedl žáky, kteří dodnes hrají v A týmu. Se svojí manželkou Danou navíc dlouhá léta perou dresy všech družstev, za což jenom poděkování určitě nestačí. V Petrovicích se fotbalu věnují i o prázdninách. Děti se každoročně účastní stanování na hřišti. Součástí stanování je také oblíbený cyklový let Tour de Hraničář a Stezka odvahy. Jednou ročně pak odjíždí na soustředění do Poslova mlýna. A tým sportovního klubu Hraničář Petrovice dnes hraje okresní přebor pod vedením trenéra Ivo Linharta. Během našeho natáčení klub nastoupil proti TJ Sebuzín, který se drží na první příčce. Zatímco první poločas skončil bez branek, povzbuzení v kabinách hráče nakoplo a ve druhém poločase padly 2 branky, po jedné na obou stranách. Na řadu tak přišly atraktivní penalty a z vítězství se nakonec radovali domácí. Za povzbuzování diváků následovala ještě závěrečná děkovačka a vítězný návrat do kabin. SK Hraničář Petrovice stojí za celou řadou akcí, které se v obci konají. Jako příklad jmenujeme třeba tradiční turnaj o Petrovský pohár. Obec navíc chystá pro klub zlepšení fotbalového zázemí, dodává na závěr starostka obce Andrea Kortanová.
My bychom rádi, protože opravdu sportovci pro nás mnoho znamenají, dávají příležitost dětem i dospělým, tak bychom rádi v budoucnu využili některý z dotačních titulů a zmodernizovali kabiny, aby měli to zázemí trošku lepší, než ho mají dosud, protože už se dlouho tam nic nedělo a opravdu ty prostory si to zaslouží.